Koubku, předpokládám dnes velmi cená výhra ze hřiště Mladé Boleslavy. No tak nesmírně cená. Boleslav je výborný mužstvo, vlastně to byl boj o třetí místo. Boleslav po něm to užila, my jsme to tady ustáli. Myslím si, že jsme sehráli velmi těžký zápas proti... Já si Boleslav cením strašně dopředu, podle mě to je nejlepší ofenziva v lize, hlavně domácím prostředí. Ono tohle to ubrzdit jako není jednoduchý, jo. Náběh, jsou nebezpeční nábězí, hrozně rychlí hráči a velmi dobrý standardky. Asi jsme dneska byli efektivnější a možná o něco šťastnější. První půli řekl bych, že možná i herně lepší. Oni hrozili právě z těch náběhů jenom a standardek dostali jsme potom nastavení takový podivný gól, kdy tam bylo vrácení, řekli všichni hráči. Ale to je jedno, no tak druhou půli asi byla Boleslav nebezpečnější, vytvořila si takový jako sálej tlak, jo, šlapali do toho, dobře prostřídávali a my jsme měli horko těžkou práci to uskákat, ubrzdit, ubojovat, utaktizovat. A myslím si, že jsme ale se chovali v těch věcech docela chytře. Ještě nám pomohl hodně Jindra Staněk v takovým tom náporu, který se stupňoval u nějaký tý 70. minuty. Byl to možná zlomový moment, tam ten jeho zákrok? Určitě famózní zákrok, jo, to byl to jako byl asi klíčový zákrok zápasu, že nás udržel ve hře. Jak moc v prvním poločase komplikovalo sněžení, taktiku a samotnou hru? Já bych neřekl, že dneska to byla komplikace, boleslavský trávník byl skvěle připravený, ještě to dokázali jakoby během zápasu stáhnout a myslím, že se na tom dal hrát normální fotbal a hrál se. Vy jste dali do středu stoperské trojice Hejdu, bylo to proto, aby hrál na Jusufu, který je dobrý ve vzduchu? Jednak proto, aby na ty rychlý, super rychlý křídla Kuše a Solomona hráli naši dva nejrychlejší stopeři, a to je Dvech a Hranáč. Předpokládám, že Pavel Šulc vám dělá velkou radost. Určitě, Pavel Šulc je teď ve velké formě, řekl bych nejlepší svého života a pokud tam jsou i čísla, branky, tak nevím, na co se čeká.